Hodně lidí se mýlí v tom, že si myslí, že mají volit toho jednoho nejlepšího člověka, jakého znají, a teď ho mezi těmi kandidáty nenajdou. A ve skutečnosti ale v demokracii předpokládá, že člověk vždycky umí poznat, kdo je lepší a kdo je horší. Chci mít za prezidenta někoho, kdo je střízlivý, kdo je vzdělaný, kdo je kultivovaný a neuráží na potkání lidi, s kterými se setká. Já veřejně říkám, že budu volit pana Drahoše. Vy si to všichni srovnejte v Makovici, já můžu říkat Makovice, protože jsem starý pán. A hlavně jděte volit.